Vážení a milí posluchači, pěkný dobrý večer. Vítám vás u dalšího vysílání Studia Svobodného rádia Studia Berlín a příjemný poslech vám od mikrofonu, tak jako posledně, přeje Zdeněk Chytra. Jenom znovu upřesním, že hlavním pořád bude trvat v podstatě do 20.00 hodin, potom si dáme čtvrt hodinku pauzy a potom dostanete prostor vy, posluchači, pro vaše dotazy. A to buď prostřednictvím SMS nebo telefonáty, na telefonním čísle 605 760 791, znovu opakuji, 605 760 791. Tak, než dnes přivítám našeho milého hosta, tak mi dovolte, abych se vyjádřil jenom k jedné velice závažné a důležité zprávě, a ta se týká právě dění v Německu. Tak, kancléřka Merkelová totiž to v Německu požaduje absolutní lockdown, německými médii nazývaný jako mega lockdown. Má totiž to obavy kvůli tenhleten lockdown v podstatě požaduje a plánuje tak v podstatě uvrhnout Německo do totálního vypnutí. Zastavení městské i meziměstské hromadné dopravy, absolutní zákaz vycházení, samozřejmě uzavření škol a povinnost užívání FFP2 roušek jsou některá z těch diskutovaných zpřísnění. To rozhodnutí ale tak, jak uvedl německý Bild, opatrně, ale uvedl, tak ta rozhodnutí německé kancléřky Angely Merkelové nejsou na základě nějakých odborných rad a porad. Naopak to rozhodnutí vlastně pro tohleto úplně kompletní uzavření například odsoudil nebo ho nedoporučují přímo někteří představitelé z WHO. Ale my se o tomto tématu budeme bavit ve středu ve zpravodajském bloku, protože ve středu má právě jednat vláda Angely Merkelové a mají se tedy definitivně dohodnout, jaká ta nová zpřísněná pravidla budou v Německu zavedena. Takže to jenom pro úvod, ale nyní mi dovolte, abych zde přivítal již, tedy jak jsem zmiňoval, velice milého hosta, a tím je předsedkyně Aliance pro rodinu, paní Jana Jochová. Jani, já vás zdravím ve vysílání, dobrý večer. Dobrý večer, Zdeňku, já děkuji za to uvítání. Já jsem ráda, že jste mě představil jako hosta a ne jako hostku, protože to mi teď nedávno někdo řekl a nebyla jsem z toho potěšená. Já se přiznám, mě to před vysíláním těsně napadlo, jak já vlastně tu Janu uvedu, protože dneska jsou v kurzu takový ty genderově neutrální oslovení, tak aby jsem třeba neurazil, ale tady bych určitě, jsem si byl jistý, že bych samozřejmě neurazil. Takže Jani, ještě jednou pěkný dobrý večer. Já vás poprosím tedy na úvod trošičku posluchačům teda připomenout, co je Aliance pro rodinu, jak dlouho fungujete, čím se zabýváte, jaká jsou vaše témata. Děkuju. Aliance pro rodinu tady funguje vlastně takhle. My jsme se přejmenovali z jiného zapsaného spolku, který se kdysi jmenoval Výbor na obranu rodičovských práv. A já jsem se dostala do toho veřejného nějakého života v roce 2010, kdy jsem měla malé děti a přečetla jsem si vlastně, co ministerstvo školství tehdejší chystá vlastně do těch rámcových vzdělávacích programů, protože je chtělo vlastně předělat, chtělo tam dát sexuální výchovu takového toho
technicistního typu. Vlastně to, co vlastně dneska vy asi taky už o tom víte, jak jsou ty standardy Světové zdravotnické organizace pro sexuální výchovu pro střední Evropu a východní Evropu, tak ono to vlastně je už z toho roku 2010. A my jsme to tehdy v tom roce 2010 objevili a udělali jsme na to obrovskou petici a vlastně podařilo se nám zbrzdit, bohužel nezastavit, ale jenom zbrzdit ten plán, který vlastně dneska už zase jede úplně vesele dál. Ale on už měl jet tehdy v tom 2010 a vlastně tehdy tam už taky začaly i ty genderové tendence. Prostě všechno tam bylo jenom díky tomu, že tehdy vlastně ministr školství byl taky rodič a vlastně asi moc o tom školství nevěděl. Byl to ten, teď si nespomenu to jméno, to je jedno. A takže on nás vlastně jakoby vzal na to ministerstvo, že jsme mohli být i v těch komisích, které revidovaly rámcové vzdělávací programy. A tak se nám opravdu něco podařilo. No, pak já jsem prostě byla na té mateřské dovolené, takže jsem se tolik zase už toho neúčastnila a vychovávala jsem si své děti doma. Taky jsem je učila chvíli v domácí škole. A pak vlastně v roce 2017 jsme ale se ke mně přidal ještě kolega, právník mladý, a zjistili jsme spolu, že vlastně teď je nejvíc ohrožená rodina. Vlastně, že jde o definici rodiny. Že se pod tím začíná rozumět, hlavně v těch ministerských dokumentech, tentokrát ne na školství, ale na ministerstvu práce a sociálních věcí, že se jako tomu začíná rozumět tak, že to už není máma, táta a děti, ale že je to vztahová síť. Jo. To je ten nový termín pro rodinu. A to už vlastně může být cokoliv. Že jo. Všichni máme nějaké jako vztahová síť, všichni se k někomu vztahujeme. Ale ta rodina podle mě prostě má i ty biologické základy. Prostě to se z toho nedá odpárat. Ale oni to prostě odpárat chtějí. A tak my jsme se začali vlastně aktivizovat, taky jsme si začali říkat Aliance pro rodinu, protože jsme chtěli ten náš název trošku zesrozumitelnět, o co nám jde. A řekli jsme si, že budeme chránit rodinu založenou na manželství muže a ženy a vlastně právo dětí na to, aby jim zůstal otec a matka. Protože vlastně celé všechny ty tendence jsou o tom, aby vlastně mohlo projít naším zákonodárstvím manželství teda gejů a lezeb a aby vlastně děti mohly mít dva tatínky a takzvané dva tatínky a takzvané dvě maminky v rodném listě. To už je vývoj třeba v některých západních státech. My se k tomuhle tomu tématu určitě ještě dostaneme v průběhu dnešního pořadu, protože já jsem se tímhle s tím tématem zabýval dost intenzivně také. Já bych ale teďkon se chtěl zeptat na trošičku jinou věc, a to na událost, která se vlastně stala hned ze začátku roku, a to na takzvanou úmluvu číslo 190 o odstranění násilí a obtěžování ve světě práce, což je teda jedna z dalších mezinárodních úmluv OSN, která v sobě opět má pevně zakořeněn, když to řeknu srozumitelně, ten gender, nebo lépe řečeno tu genderovou ideologii. Vy jste vlastně, řekl bych, jako první a asi jako jediní upozornili na jednu skutečnost a to. A teďkon vám předám slovo, abyste to dopověděla. Děkuju. No, my jsme to zjistili, to je zajímavé, jo? Loni ten rok začal tak, že jsme našli asi hned na Tři krále jako nějakou pohádku, ve které byly dvě maminky. Tak letos jsme na programu jednání vlády našli tuhle úmluvu, bylo to první jednání vlády v novém roce a tam jsme tedy našli na programu, že paní Maláčová, což je ministryně práce a sociálních věcí, předkládá tady tuhle tu úmluvu, která pokud by se schválila, jo, ono ty procesy jsou velmi složité. Jako ono to vypadalo, že by to mělo jít pak do parlamentu a že by o tom měl hlasovat, ale možná, že ta úmluva nemá až tento jakoby právní, tuto právní váhu, to prostě zatím, protože ta vláda ji odložila, jo, to teď teda trošku předbíhám, ale vlastně našli jsme tam, že v této úmluvě
když se nepodařilo vlastně prosadit úmluvu istanbulskou, tak vlastně nám pořád chybí v našem právním řádu definice toho genderu. Jo, my jako samozřejmě se o něm bavíme, jako to téma prostě jede veřejností, jede všemi možnými strategiemi různých ministerstvech, ale my ho pořád v českém právním řádu nemáme. Nevíme, vlastně české právo furt neví, co je gender. Což je vlastně dobře, protože to nepotřebujeme, abychom to tam měli. Na druhou stranu tahleta vlastně úmluva vlastně chce zase chránit před násilím a obtěžováním ve světě práce. A to znamená, že vlastně definuje, co je toto genderově podmíněné násilí a obtěžování. Takže a předkládá tam obrovskou širokou definici, že je to fyzická, duševní, sexuální nebo ekonomická újma. A vlastně chce, aby ten zaměstnavatel vlastně přenáší i tu zodpovědnost na ty zaměstnavatele, jo? Protože to, že je gender ideologie, se pozná i podle toho, že vlastně se vlamuje do všech oblastí lidského života, jo? Že vlastně už se snaží vlastně nějak kodifikovat pracovně právní vztahy, nebo kodifikovat je možná špatné slovo, ale upravovat vlastně pracovně právní vztahy, jo, že teda ten zaměstnavatel bude muset školit ty zaměstnance, co to vůbec je to genderové násilí, co to vůbec je ten gender. A takovéhle povinnosti by vlastně z té úmluvy, pokud bychom ji přijali, tak by vlastně jakoby vyplynuly. Ano. No, my víme zatím, že vláda jakoby se na to tváří tak jako, že to zatím neprojednala, jo? Že už dvakrát to odložila, nevíme, jak se k tomu postaví příště, až to tam zase bude, ale myslím si, že ten hlavní argument, jakoby proč to asi nechtějí přijmout, že v té koronakrizi vlastně všichni nějak chudneme, že to je jako ekonomicky ano. strašná situace a že si i ta naše vláda uvědomuje, že tahle genderová řešení jsou vlastně ekonomicky strašně nákladná a přinášejí prostě další výdaje. Takže v tomhle si pevně doufám, že budou rozumní a že tohle jaksi nepřijmou, protože prostě už nemohou zatížit ty zaměstnavatele dalšími výdaji. Tak ona Evropská komise z Evropské unie jdou právě do projektu týkající se vlastně propagace nebo protlačování tohoto genderu, téhle genderové ideologie, obrovský sumy peněz dlouhodobě, už několik let. Nicméně teďkon se například v souvislosti teda s tím v Německu snažili v Bundestagu protlačit ty takzvané genderové kvóty. Ale já vím, že například někteří politici to tam hodně jako razantně kritizovali, protože oni ty jejich kvóty jako zas až tak moc nefungujou v praxi. Jo? Ono to přináší, ono už se začíná postupně projevovat, že to vlastně přináší více škody než užitku. A já doufám, já si přeju, aby to vlastně postupovalo tímhletím stylem dál a postupně od těchto z těch nesmyslů ustoupili. Tahle ta úmluva číslo 190, teda o odstranění násilí a obtěžování ve světě práce, tak já jsem se trošičku díval i do historie. A samozřejmě, jak bývá dobrým zvykem, tak už byly snahy ji protlačit na evropské úrovni, v podstatě, že Evropská unie by ji jako ratifikovala za všechny státy. Tam teda, co jsem zjistil, tak to neprošlo. A neprošlo to teda díky Slovákům, díky Polákům a díky Maďarsku. Ti to zablokovali. Takže samozřejmě ono určitě se mnou budete souhlasit, že vždycky, když se něco nepodaří na takovýhle, řekněme, centrální úrovni protlačit najednou, tak potom holce nám to vrací jako bumerang na tu národní úroveň. Takže to teda k téhleté úmluvě. Vy jste zmínila teda, že to jednání bylo odložené
Už dvakrát dokonce, no, už, už už. jako, no, my to jako sledujeme, takže vlastně i teď vláda zasedá, myslím, vždycky pondělí, tak to zase odložila už po druhé, nebo nevěnovala se tomu, nebylo to vůbec jako jednání. Dobře, přejdeme k dalšímu tématu, což je velice závažné téma a řekl bych velice i zajímavé téma, a to je úloha ústavního soudu. Protože u ústavního soudu se dějí občas, řekněme, takové zajímavé věci, kde teda jsou aktivní, hodně aktivní LGBT a feministický neziskový organizace a oni rádi využívají právních prostředků k prosazení těch, řekněme, politických cílů. Tak jestli byste nám mohla k tomu teďkon říct ty zajímavosti právě, které se dějou. Určitě ráda. My máme vlastně, že jo, ta dělba moci ve státě, že máme nějakou moc zákonodárnou, soudní a výkonnou. A tyhle ty tři moci vlastně by se neměly jakoby potkávat, nebo prostě je to ta záruka nějaké té demokracie a tak dále. A zákony by vlastně tedy měl přijímat parlament a to je ta moc zákonodárná. No jenomže i ve světě často vlastně ty zákonodárci, protože jich je hodně a je mezi nimi mnoho názorů a taky mnozí z nich mají rozum, tak se přes tu zákonodárnou moc některé ty aktivistické věci protlačují špatně. Takže ti aktivisté tady v těch LGBT otázkách v mnoha státech vlastně ty své věci a ty zákony protlačili, my tomu říkáme takzvaným soudním aktivismem. A vlastně, že to dali jako podání na soudy a ten ústavní soud vlastně v mnoha státech má i tu jakoby zákonodárnou pravomoc, jakoby vlastně v té ústavě ten ústavní soud vlastně navrhuje, pokud zjistí, že nějaký zákon není v souladu s tím právním pořádkem, tak vlastně může navrhnout tu změnu a ten parlament od toho ústavního soudu to už pak musí vlastně přijmout. Takže to ty aktivisté velmi dobře vědí. A u nás se zatím některé věci, jako je třeba manželství homosexuálů nebo stejnopohlavní manželství, nebo jak se tomu říká, tak se vlastně zatím nepodařilo přes tou parlamentní cestou protlačit a tím manželstvím by se vlastně získaly i práva na děti. A o ty vlastně podle našeho názoru v těch kauzách jde nejvíc. Takže vlastně teď to zkoušejí přes ten ústavní soud a i u nás. Ono to začalo už v roce 2017, kdy vlastně ústavní soud dal za pravdu jedním nebo párům muž-muž. Oni tedy jsou oddaní podle kalifornského práva a vlastně měli děti z náhradního mateřství. A nebo mají děti stále z náhradního mateřství. A ten jeden z nich je Čech. Oni teda v Čechách nežijí. To je mimochodem pro ty všechny kauzy, které k tomu ústavnímu soudu doputovaly, vlastně velmi zajímavé. Jo. Nikdo z těch lidí, kteří si u našeho ústavního soudu vlastně stěžují, tak nežijí v České republice. Jo. Jeden z nich většinou bývá občan České republiky a na to se to tedy natáhne. Ale jinak jako nikdo z nich tady vlastně trvale nežije. Všichni žijí v zahraničí, kde ta práva už mají, já nevím jak, ale vlastně v tom je ten aktivismus, že vlastně se to snaží teda přenést do té České republiky tady ty spory a vlastně dostat k ústavnímu soudu. Takže už v tom roce 2017 měli takový menší úspěch, kdy vlastně tři, myslím, že to byl jenom malý ten senát, takže to bylo ve složení třech ústavních soudců, kdy tomu předsedala paní soudkyně Šimáčková a ta vlastně uznala rodičovská práva toho konkrétního páru, toho, co žije v Kalifornii a jeden z nich je Čech, takže jako když přijedou do Čech, tak oni oba dva prostě mají ta rodičovská práva k těm dětem, které prostě vznikly z toho náhradního mateřství. Tak, ale jako týkalo se to jenom teda toho jednoho konkrétního páru a vlastně nepromítlo se to do nějakých dalších našich zákonů, ale ti aktivisté to samozřejmě považovali za obrovský úspěch, takže v této chvíli to zkoušejí dál a u ústavního soudu ležely vlastně hned tři kauzy, takové obdobné a toto pondělí se vlastně ústavní soud zabýval jednou z nich. Je to zajímavé, my jsme k těm dvěma vlastně napsali takzvaný amicus curiae, což je vlastně takové staré právní
ustanovení, kdy můžete napsat, jako přítel soudu se to jmenuje, kdy můžete napsat těm soudcům, jako co si o těch kauzách myslíte, když máte nějaký jako relevantní právní názor. Takže můj kolega právník vlastně sepsal tady tyhle ty ujednání a na ty dvě další kauzy, které teda ještě ústavní soud neprojednával, to dostal. Ale ta jedna byla velmi podobná té, co projednal toto pondělí. A ta se vlastně týkala osvojení, uznání vlastně adopce, cizí adopce v českém, do českého právního řádu. Zase to byly občané, který jeden z nich žije, nebo jeden je občan Trinidadu a Toboga a jeden je Tračech a ten taky žijí ve Spojených státech a vlastně usvojili si dvě děti s americkým občanstvím, ale není to teda jako, že by prostě je to osvojení. No a chtěli teď, aby to ten český vlastně soud do toho našeho jakoby právního, aby zrušil vlastně nějaký zákon, který vlastně toto cizí osvojení zabraňuje. Mým naštěstí vlastně většina těch ústavních soudců je rozumná. Jo. Opravdu tam vlastně je jenom trojice soudců, která na to měla jiný názor, protože tady se už jednalo o změnu zákona, jako celého zákona. Tak o tom muselo rozhodovat celé plénum ústavního soudu a ta většina teda rozhodla, že vlastně tohle teda nebudou rušit. A zároveň, to je velmi zásadní, vlastně do toho posudku napsali, že vlastně se jim jakoby úplně nelíbí, že to šlo na ten ústavní soud, jo? Že oni vlastně jsou ti soudci a že to považují trochu za účelové jako jednání a že vlastně tyhle kauzy by měly řešit zákonodárci. Že co se týká, ono, já jestli dovolíte, tak to odcituju. Ano, určitě. Že to je totiž jako opravdu podle mě zásadní, že smí-li zákonodárce stanovit pravidla pro osvojování, zásadně také může bránit tomu, aby tato pravidla byla obcházena prostřednictvím zahraniční právní úpravy, tedy osvojováním českých občanů či českými občany v jiném státě. Jo. A to je jedna věc a vlastně oni jako chtějí, aby ten ústavní soud vlastně řekl, že tu zákonodárnou pravomoc má vlastně parlament, takže vlastně na základě toho doufáme, že i tu další kauzu, která je velmi podobná, vlastně také odmítnou. Je ještě teda potřeba říct, že ty tři soudci, kteří jakoby jsou v tomhle teda progresivní, tak vedené paní Šimáčkovou, tak vlastně napsali takzvaný oponentní nebo disentní závěr, kdy tedy jako se tváří, že jako by to právo tady ti, že by se to mělo zrušit, zkrátka tady tohleto, ten zákon. A mělo by se tady tomu páru vyhovět, ale naštěstí to byly tedy opravdu jenom tři soudci. No. Tak to máme si myslím ještě tady štěstí, protože například v takovém Rakousku, tak tam právě manželství pro všechny prošlo, tuším, díky právě žalobě k tamu soudu ústavnímu a ten to teda, řeknu zjednodušeně, přiznal. Takže tam to potom uzákonit v podstatě museli. Ono, Rakousko nebylo jedinou zemí, takhle se to, takovýmhle způsobem se to povedlo těm aktivistům, těm lobbystům vlastně prosadit v mnoha zemích. Jak jste zmínila, já se ještě trošičku zastavím u té paní Šimáčkové, protože tady hrozí, že, nebo no, můžu říct, že hrozí, že ona by se mohla dostat do Evropského soudu pro lidská práva. Co víte o tomhletom? Já upřímně zase nevím toho nějak moc, jo, k tomu. Já jenom jako ji považuji za velmi ambiciozní paní, která shodou okolností třeba jakoby by měla mít stejný základ jako já, jo, protože ona třeba vychází z katolického prostředí, jo, říká, že je římská katolička, dokonce, a to by do ní nikdo neřekl, je členkou společnosti pro církevní právo, jo, jako ona má opravdu zajímavou historii. Ale zároveň ty názory teda má asi hodně jako progresivní, možná je to nějaký vývoj. Ona i vlastně radí ženám, jak mají jako být úspěšné a vlastně slaďovat tu kariéru s mateřstvím a tak.
Je to fakt velmi zajímavá paní a bohužel ty názory, no, ty jako jsou v tomhle, nejsou prostě přijatelné, protože nejsou ve prospěch těch dětí. Ono je to možná způsobené i tím, že ona sama ty děti nemá. Já vím, že tohle je hrozně citlivé téma a nerada bych do toho jako nějak zabíhala, ale na druhou stranu, jako to, že vlastně rozhoduje o tom, že ty děti vlastně nepoznají své biologické rodiče, že vlastně je to všechno v pořádku, že je vychovávají dva otcové nebo dvě matky, tak já to trošku přičítám nějaké absenci tady v tom jejím vlastním životě, jo, že mi to je fakt líto vlastně. A určitě bych si myslím, že jako poslat takovouhle paní do Evropského soudu pro lidská práva, že asi není úplně šťastná volba, ale to samozřejmě já s tím jako o tom nerozhoduju, že. Já jenom, aby jsme posluchačům, možná, že nás poslouchají posluchači, tomto tématu třeba se nezajímali a slyší to poprvé, tak jenom, aby jsme jim vysvětlili vlastně, čím je ta adopce, nebo ta možnost té adopce těm stejnopohlavním párům, čím vlastně je pro ty děti jako ne nevýhodná, ale řekl bych až No, oni tím argumentují velmi často, jakože, že adopce, jakože, že prostě jsou nějaké zástupy dětí, které čekají na to, až je prostě někdo adoptuje. Ale ta realita, pardon, musíme já, říct, pardon, že taková není. Já se omlouvám, že vstoupím do řeči. To je právě to, na co já narážím, protože spousta lidí, nebo spousta, řekněme, těch příznivců vlastně té možnosti adopce stejnopohlavními páry těch dětí, tak oni argumentují a argumentují správně, protože oni nemají všechny ty informace, tím, že přece jenom je samozřejmě lepší, když z těch dětských domovů, kde o ty děti nemá nikdo zájem, tak když by radši žili jako u dvou hodných, buď to tatínků nebo maminek, i když oni by to v podstatě nebyli tatínkové a maminky, ale řekněme u těch stejnopohlavních párů, že by se jim dařilo dobře, než v tom dětském domově. Nicméně, ale ta adopce se netýká jenom těch dětí v těch dětských domovech. Ona se týká i něčeho dalšího. Teď nevím, na co narážíte. No. Já narážím na to, na surogátní mateřství. Tak jestli to můžete nějak teda dopovědět, protože to je opravdu, protože já když tím argumentuju těm lidem, tak oni potom okamžitě cuknou, většina z nich opravdu okamžitě cukne a řekne, aha, tak to ne, tak s tím už teď nesouhlas. No, surogátní mateřství neboli náhradní mateřství je samozřejmě obrovský zlo, jako když to mám takhle říct, protože a je to bohužel teda jeden z velmi častých způsobů, jak vlastně dva gejové můžou přijít k dítěti. Jo. Vlastně oni jako moc těch způsobů jiných nemají. Takže ano, jeden z nich si pak osvojí to dítě a jakoby adoptuje si ho, že jo, že ta matka se vzdá těch rodičovských práv a najde se ten tatínek a tatínek, jako to je taková ta šedá zóna, v které to u nás probíhá. V některých těch státech už je to jako opravdu kupčení s dětmi, jo, třeba Amerika, vlastně Spojené státy nemají v tomhle už jako téměř vůbec žádné zábrany. Tam vlastně ty adopce ani nepotřebují, protože tam vlastně se píšou takovou právní smlouvu, že ta náhradní matka, i kdyby si náhodou něco rozmyslela, tak ji právně potom jako vlastně stejně to dítě vezmou, protože ona tu podepsala, tu smlouvu. Jo. Ano. Tam vlastně tohle nepotřebují. Ale u nás, protože ty věci probíhají v šedé zóně, tady to, my to nemáme legislativně ošetřeno, jo. To náhradní mateřství. Takže když si dva gejové najdou nějakou náhradní matku, tak vlastně ona se pak vzdá svých rodičovských práv, tak ten jeden se nechá prohlásit za otce oficiálně a ten druhý pak to dítě vlastně může takhle nějak jakoby osvojit. I když to je taky všechno velmi problematické, no, protože
No, Já bych takže tam to, ještě... a to je spíš situace do budoucna, jo, když se to dovolí, to osvojení. No, to Tak. ještě nejsme tak daleko, ale hrozí to, hrozí, že vlastně jako míří touhle cestou. Ale i tak, jako když argumentují tím, jak v ty dětské domovy a tak jako pořád je potřeba říkat, že v dětských domovech nejsou právně volné děti. Je jich tam naprosté minimum, o které vlastně nemají zájem ani ty páry, tady ty stejnopohlavní, takže... Takže vlastně jako žádné je lepší, než aby, tak vlastně neexistuje. Dobře, já to mám ještě k tomu jednu takovou připomínku. Například v Německu je pod názvem Ehe für alle, je zajímavý, jak se všude zavádějí vlastně ty i vlastně stejné názvy, jo? Nebo stejná jména prostě pro tyhle ty věci, ale to je jenom taková poznámka. Nicméně, co jsem chtěl říct, tak v Německu není možné, aby právě stejnopohlavní páry využívaly vlastně k početí dítěte služby těch reprodukčních klinik, tak jak jsme se o tom teďkon bavili, to surogát. To zatím tak daleko to tady nedošlo. Co já jsem procházel a četl ten návrh zákona, který vyšel teda od SMEFER, od toho konzorcia LGBT politických neziskovek, tak ti tam tohleto vlastně tuhle cestu těm gejům a lesbám vlastně přiznávají a tam skutečně, my bychom se skutečně, pokud by se ten zákon jednoho dne prošel, tak my bychom se vlastně stali takovou, řekněme, business zemí ve výrobě dětí na zakázku v Evropě. Jo, já jsem o tom přesvědčen. No, to je dost dobře možné. Teď je to Ukrajina, že tam jezdí. A to jsme vlastně viděli v době toho covidu, jak oblétly světem ty fotky těch dětí, pro kterých si ty náhradní rodiče nemohli přijít. Nemohli přijít, no, to bylo děsné. To je vlastně jako strašné. No. To bychom neradi se dostali do takové situace. Ale jako v Německu sice teda nemůžou použít to náhradní mateřství tímhle způsobem, ale nám se dostala do ruky nebo prostě máme knížku dětskou, kde vlastně těm malým dětem vysvětlují, jak teda jako se mohlo stát, že Oskar má dvě maminky, jo, a ta knížka je opravdu kouzelná v tom, že teda ty dvě maminky, když zjistili, že teda potřebují nějakýho tatínka, takže vlastně si našli jinou rodinu a ten tatínek a ta maminka vlastně tam tolik souhlasili, jak těm dvěma maminkám pomůžou a ten tatínek jim něco dal a oni pak, jako je to tam úplně popsané do podrobností, jo, já to tady asi nechci říkat, protože se mi to nelíbí, jasně. Ale je to knížka asi pro školkové děti, jo, a je to tam opravdu fakt úplně explicitní, takže oni sice nemají náhradní mateřství, ale za to mají velmi poučné dětské knížky. Tak to můžu jedině potvrdit, protože já jsem pár takových to poučných progresivních nebo progresivistických knížek držel v ruce několik. A samozřejmě po čtení je to teda, řekněme, jako dost silný. Já bych se chtěl v tom našem rozhovoru teďkon trošičku posunout dál. Vy v podstatě, co jste se začali, nebo vy, když budu mluvit přímo o vás, co jste se začala, nebo co jste začala s tou kritikou toho manželství pro všechny, tak na vás začaly jisté kruhy, řekněme ty LGBT politický neziskový organizace, vysloveně a pořádat, a teď se omlouvám za ten výraz, ale až hon na čarodejn. Protože já jsem si v posledních letech všímal, vlastně když jsme FAIR začalo dělat tu obrovskou kampaň na uzákonění manželství pro všechny, tak jakmile jste se objevila někde v nějakých médiích, nebo jste někde něco napsala nebo řekla, tak to byla úplná smršť, řekněme, to nebyla ani kritika už, jo? To bylo prostě... jak kdybyste opravdu byla tou čarodejnicí, jo? A většinou... To byly takové věci vytrhané vysloveně z kontextu.
To oni, to v tom jsou teda, to musím jako přiznat i sám mistři, protože kvůli dvou větám udělat na vás mediální štvanici z rozhovoru, který trvá 2 hodiny, tak to teda jim musíte ležet hodně, hodně v žaludku. Já tady můžu připomenout, vy jste pro iDnes dělala v pořadu Rozstřel, bylo to v listopadu v roce 2019, opravdu hodně dlouhej rozhovor, myslím, že trval skoro 2 hodiny. Vy jste tam řekla spoustu faktických a jasných věcí. A ten pan moderátor, ten potom právě zabruslil, řekněme, do osobní roviny a z toho potom vznikla několikadenní vlastně mediální štvanice. Tak jestli k tomu se chcete vyjádřit, protože já tady vám dám klidně a velice rád prostor k tomu, abyste ty věci uvedla na pravou míru, tak, než tak, jak byly prezentovány potom v médiích. Já teda děkuji, Zdeňku, že mi ten prostor dáte. Já vlastně nevím, co úplně k tomu říct. Jo. Já jsem si trošku sama naběhla na to, že jsem teda, protože pan moderátor na mě zkoušel taktiku, kterou jsem ještě neznala. On teda taky asi jakoby nějak má nějaké sympatie k té menšině. To jsem teda zjistila až potom, protože jsem ho našla, jak si na některých těch fórech jako na mě trochu stěžuje nebo prostě nasazuje taky. Tak to jsem nevěděla. Já jsem se předtím dívala na ty pořady a přišlo mi, že je jakoby korektní, ale jako v tomhle pořadu zrovna teda jako opravdu úplně korektní nebyl, tak jako hodně se snažil ze mě dostat něco, co na čem potom teda jako vlastně dostanu přes ústa. No tak asi se mu to teda povedlo. Já jsem neměla přistoupit na tu osobní rovinu. Já jsem prostě vůbec nechtěla do toho jakoby nějak zatahovat nějaké hypotézy, protože já jsem tam teda jakoby řekla něco, nebo oni to tak prezentovali, že kdyby náhodou ten můj syn byl vlastně gay, takže bych jako toho partnera si jako nebyla úplně nadšená z toho a že bych ho asi nechtěla vidět a tak. Já už si nepamatuju, jak jsem to přesně řekla, jo, ale něco jsem asi takového řekla. Předtím jsem teda mockrát řekla, že svého syna mám ráda a že ho budu mít ráda, i kdyby byl jakýkoliv, což samozřejmě platí. A já už asi nikdy nechci přistupovat na nějaké hypotetické otázky, jo, protože člověk opravdu neví, jak se zachová. Mm-hmm. Já vím, já prostě syna mám, takže jako vím některé věci, to jsem tomu moderátorovi taky říkala, že vím, že takto orientován není, že už se to prostě pozná a tak dále. A on prostě ale pořád jako mě tlačil do té hypotézy, takže jsem pak něco teda plácla a to jsem neměla dělat. Za to jsem teda opravdu schytala od nich hodně do dneška. Oni to samozřejmě připomínají, oni umí ten mediální hon jakoby osobně jako opravdu vést do krajnosti. Jo. To jako člověk si říká, že oni se považují za tu tolerantní menšinu, ale když to pak přijde a někoho fakt nesnášejí, tak to stojí za to. No. To jako, já už jsem si toho vyhrožování vlastně jakoby užila dost. Jo. Už jako byly takové nenápadné narážky, že vědí, kde bydlím a že prostě i na ty děti mi přáli jako fakt hnusné věci, jako to pak už kolegové, když viděli, teď naposledy to bylo taky vtipné, to mi taky udělali, že vlastně moje telefonní číslo a můj e-mail zadávali do různých webových formulářů pro různé služby firmy, takže mě pak před Vánocemi volalo x firm, co jakože chci a já jsem se hrozně divila, jakože vlastně nic nechci. A pak mi vlastně došlo, že zase někdo jako si dělá ze mě takovouhle legraci, no. Tak já jsem to jako všem vysvětlila, no příště budu asi hledat ty IP adresy a tak. ale jako já se jako nenechám tím odradit, jo, to já si myslím, že to nejvíc vypovídá o nich samotných, jo, že jsou takhle militantní a že pokud takhle zůstanou, tak vlastně se toho svého práva vlastně nikdy nedomůžou, protože tohle je vlastně diskvalifikuje. Jo. Oni můžou slavit nějaké dílčí úspěchy, jo, ale jako to, co prostě se prosazuje, to je fakt ideologie a
možná, že ty ideologie sice víme, že můžou trvat i třeba jako mnoho let, ale nejsou věčné, jo. To fakt Jasně. nejsou. Takže tak. Takže já se vás teda zeptám úplně napřímo teďkon, jestli, aby to bylo všem jasný na obou stranách, jestli teda jako vy, řekněme, lesby a homosexuály úplně odsuzujete, nebo byste je... protože oni takhle se o vás jako vyjadřují, jo, že já jsem dokonce četl některý i komentáře, ve kterých stálo, že byste je všechny nechala snad jako všechny, já nevím, prostě postřílet pomalu, nebo upálit, tuším to bylo. Aha. Jo, no, takže... To je fakt hodně vtipný. Takže proto já vlastně jako u nikoho tu orientaci neskoumám. Jo. Když se s někým bavím, tak mě je to jedno, kdo to je. Já vlastně zkoumám úplně jiné lidské kvality, než je něčí orientace. A ještě mi teda přijde vtipné, já vás jako, že jo, vím, že diskutujete někdy na těch našich facebookových stránkách a tak, aha, takže jako o vás teda vím, že taky patříte k té menšině a jako já vás čtu velmi ráda, když jste mě oslovil s tímhle rozhovorem, tak mě to jasně přišlo jako hodně vtipné, takže já říkám Zdeňku, já vás mám ráda. Jo, tak děkuji. Tak... A určitě mám ráda i víc jako lidí, kteří mají tuto orientaci, třeba to o nich nevím, protože já to nezjišťuju, nemám důvod to zjišťovat, ale ještě jsem teda kromě vás, teda asi to vím o pár dalších lidech, s kterými se úplně normálně bavím a jako já v tom nemám opravdu vůbec nic osobního. Tak já jsem moc rád, že opravdu nejste teda homofobní ani. Děkuji. Hovoří se mi s vámi velice příjemně, takže já myslím, že je to v pořádku. Jinak k tomu jenom z osobního hlediska dodám, že já by sem taky nikdy neměl potřebu, jako to, jak se říká, do světa vykřikovat a křičet, ale ono bohužel to bylo nutné z toho důvodu, aby bylo vidět, že ne všichni z té, řekněme, menšiny stojí za tím a sdílí stejné názory, jako je ta politická lobby. Jo? A teďkon nemyslím jenom tu, řekněme, LGBT, ale i v těch jiných směrech. Prostě tam byl, podle mýho názoru, to bylo velice důležité. Jinak říkám, jako já bych sem vůbec neměl potřebu, protože ono... Já jsem to asi pochopila, proč jste to udělali, jo? Takže já jsem vám vlastně za to vděčná a díky tomu vlastně můžu, jako tím, že to vím, tak vlastně můžu říct, že vás znám a že tedy jako někoho takhle jako opravdu znám. A to je jedna věc. A druhá věc je, pro mě to fakt nehraje roli, ta orientace. Jo? Já prostě vlastně se na ty aktivisty zlobím, že oni takhle na to ukazují a ono je to strašně dvojsečné. Jo? Já myslím, že to prostě, jako proč máme být hrdí na nějakou orientaci? Jako co to je? Jako, či to je osobní, intimní věc každého člověka. A oni, když z toho dělají takové politikum, tak to je fakt špatně. No. Oni z toho dělají divadlo a politikum. Přesně tak, jak říkáte. Jinak já jsem teďkon četl, není to tak dlouho, nějaký článek na webu, co napsala doktor Adéla Horáková. Doufám, že mě nezažaluje teďkon za genderovou diskriminaci, že jsem řekl doktor a ne doktorka. Já občas používám prostě někdy výrazy hodně starý nebo prostě tak, jak mě zrovna... No to teda fakt nejdete s dobou, jako to nejdu říct s dobou. Ale v tom článku byla zajímavá, napsala zajímavou věc, a to tu, že se setkává vlastně s dotazy z té komunity od lidí, jak je možné, že se někteří jako lidi z jejich řad staví veřejně proti ním, a ona tam na to odpověděla v tom stylu, že si mimo jiné teda, že si léčí nějakým způsobem takový lidé svoji vlastní frustraci. A samozřejmě ona tam asi narážela i na mě, protože já jsem s ní občas, nebo občas,
docela hodně vyměňoval názory. Samozřejmě jsme se nikdy neshodli. ale tady je prostě vidět, že ty argumenty ani na to, když někoho vlastně osočí, tak v podstatě žádný nemají. To jsou jenom takový planý řeči a jako úplně bez jakýhokoliv důkazu, podkladu, čehokoliv. A já chci jenom teda říct prostřednictvím takhle rádia, že já opravdu frustrovaný nejsem. Já jsem naopak člověk velice spokojen a všecko u mě klape tak, jak má, jak v pracovní, tak i osobní rovině, takže opravdu z frustrace proti těm svým nejdu. A já bych tady ještě jenom chtěl k tomu dodat, že za ty svý já nepovažuji vůbec lidi na základě jejich sexuální orientace, ale na základě úplně jiných měřítek a vlastností. Takže to jenom k tomu doplnění. A tím se naprosto shodneme. Ano. A já si myslím, že v tomhle tom se naprosto. Tak já bych se chtěl ještě zeptat na jednu věc, a tou je Istanbulská úmluva. Istanbulská úmluva, jak bylo zmíněno, tak ještě ratifikována nebyla, díky bohu. A já bych se chtěl zeptat, ona k té Istanbulské úmluvě se totiž to váže důvodová zpráva Rady Evropy. A tahle ta důvodová zpráva v podstatě není nic jiného, než detailně rozepsaná celá Istanbulská úmluva, včetně jejího provádění, včetně postupů a včetně vysvětlení teda těch různých termínů, které tam v té Istanbulské úmluvě jsou obsaženy. Já bych se vás chtěl, Jani, zeptat, proč, když vlastně se má ratifikovat mezinárodní úmluva, což je mezinárodní zákon, tak proč k tomu nejsou překládány i tyto velice důležité, neodlučitelné a neoddělitelné důvodové zprávy? No já asi na tohle nebudu umět odpovědět, jo, protože já do hlav těch lidí, co předkládají tyhle dokumenty, já do nich fakt nevidím. Ale já mám pocit, že všechny ty dokumenty, že prostě jsou schválně tak jako psané složitě, vlastně se ani nepřekládají, nebo je to prostě nějaký záměr toho, aby do toho moc lidí nešťourali, aby do toho nešli, aby tomu nerozuměli, aby to vypadalo prostě trošku jinak, než to ve skutečnosti je, že prostě si to přijmou tam nahoře a pak to na nás vlastně, když my budeme mít nějaký problém, tak se řekne, no ale ono už je to schválené, my už to musíme udělat, to už jste zaspali dobu, teď už s tím nejde nic dělat. Jo, že to je taková taktika vlastně těch aktivistů genderových a jakýchkoliv vlastně jiných. Ono se tomu říká, že jo, dlouhý pochod institucemi, že ty důležité posty vlastně v těch institucích drží ti lidé, kteří prostě mají tuhle ideologii a pak ji vlastně prosazují. Mě vlastně na té Istanbulské úmluvě a vůbec jako na tam všem vlastně štve, že to nejvíc jde do školství, jo? Že tady vidím jako obrovské ohrožení té mladé generace. My jsme teď vlastně se zaměřili i na to, že jsme se prohlédli teda web ministerstva školství a trochu jsme s růzou zjistili, že už tam jako byla implementována ta genderová rovnost a že tam tedy pracují velmi, velmi aktivně, že paní ministrině Valachová tam vlastně nějaký ten evropský ten operační program na tu genderovou rovnost zavedla a teď už to je vlastně tak jako připravené, mají výhled do roku 2024 tuším. A vlastně chtějí všechno možné školy přepisovat učebnice z hlediska těch genderů, vlastně schvalovací doložky učebnic se budou dávat jakoby i podle těch genderových kritérií, jestli je tam teda dostatečně vyrovnaný počet žen, mužů, třeba v dějepise a v různých jiných učebnicích, to je jedno. Mě vlastně na tom nejvíc teď pobavilo, že my jsme o tom napsali, my máme nějakou databázi vlastně lidí, kteří podepsali naše petici a tím posíláme nějaký takový dokumenty. A dneska na to reagoval jeden pan učitel a celkem vtipně řekl, že ho na té genderové rovnosti ve školství nejvíc štve to,
že vlastně jako oni řeší kde co, ale vůbec neřeší to, jak je to školství feminizované a jakým způsobem by do toho školství měli dostat víc učitelů. Jo. Tohle třeba vůbec té genderové rovnosti není, to neřeší. Oni řeší kde co, ale vůbec ne tu podstatu a to, že to školství, ta přehnaná feminizace trápí, to je jako úplně jasné. Tak to tam vůbec není. Jo. To je takový paradox. No, takže my se tady setkáváme se spoustou problémů v této oblasti, jak koukám. Ano. Ale my přece jenom, i když nemáme ratifikovanou tu Istanbulskou úmluvu, tak tady se schvalují takzvané akční plány, které jsou na té Istanbulské úmluvě postavené. Jenom jestli byste posluchačům mohla nějak srozumitelně vysvětlit, co to vlastně termín akční plán znamená a jak se ve skutečnosti provádí, do jaký míry je to závazný, nezávazný. Jo, já nevím, jestli jsem ta pravá, kdo má vysvětlovat podstatu akčních plánů. Já myslím, Mě že trošku určitě. připomíná, mě to trošku připomíná, jako fakt už, jako, že se vracíme do nějakých dob, kdy ty akční plány, ty pětiletky a desetiletky, jako kdy jsme fakt měli, jo, protože ono se to fakt tak jmenuje. Já jako třeba, jak se zabývám i tím školstvím, tak oni mají takzvané mapy a kapy a mapy je místní akční plán a kap je krajský akční plán, jo. Takže prostě to jsou fakt jako věci, no prostě jsou to ty pětiletky už, no. No, já jenom řeknu jednu takovou zajímavou věc, na kterou jsem si vzpomněl teďkon. Sat.1, což je teda jedna z takových velkých televizních stanic, tady vítězoslavně, je to tak měsíc dozadu, v hlavních zprávách, tuším, že nějak ve 6:45 nebo tak nějak začínají, tak v hlavních zprávách vítězoslavně, ale to já jsem opravdu prskal smíchy, tam oznámili, že zprávy z Číny, jak Čína jde slavně do další pětiletky a jak jsou tam všichni nadšení. A já jsem si vzpomněl na takový ty zprávy, co jsme tu měli před 30 lety a to opravdu... Tomu už se člověk musel fakt jako smát, jo, jak oni úplně to prožívali, jak kdyby jsme v té Číně no, taky, pomalu byli. Taky máte v trevíru toho Marxe, ne, tu sochu no, a tak dále, jako no, to Německo jako je docela daleko. A já furt jasně. doufám, že my tady v České republice jako tak daleko nedojdeme, že jako přece jenom ta zkušenost s tou totalitou, kterou jsme měli, tak ještě pořád jako tak v mých vrstevníkách ještě rezonuje, jo, že v těch mladších dětech tam už třeba ne, na druhou stranu jakoby snad jim to pořád předáváme, že to byla fakt hrůza, jo? Že já to třeba i chápu, že na tom západě to nemají takhle silně a že tomu nalítli, protože my jsme to tady zažili fakt krvavě. Jo? Tady u nás jako ty lidi opravdu zavírali do těch kriminálů, popravovali, jako, jo, jako zažili jsme si, fakt jsme si zažili tu krev vlastně, jakoby ta ideologie vlastně končí takhle krvavě. A proto si myslím, že tady u nás bychom ještě pořád mohli mít ten pud sebezáchovy a vlastně si tady tyhle ty genderové věci, které prostě naplňují rysy ideologie, opravdu je naplňují, jo? Protože oni se vlamují fakt do všech oblastí lidského života. Jo? To není jenom obor někde na sociologii, jakože že tak, to vlastně ten Marx, když dělal ten svůj marxismus, tak taky to byl jenom obor jední, nebo byl to prostě nějaký směr ze začátku, že jo? Takový zajímavý. Jako, ale až se to začalo aplikovat, tak už přestala ta legrace. A to samý přestává s tím genderem, jo? Že vlastně na tom západě, když si vezmete třeba profesora Petersona, jo? Jordan Peterson, ten kanadský profesor psychologie, tak jako co to je? Jako on nemůže vystoupit, oni ho studenti vypískají, protože prostě se cítí jako špatně, když on mluví. Ale on je profesor, oni jsou studenti. Oni mají držet pusu s prominutím. A dneska ale vlastně tahle mentalita, jako kdy ti, co se mají učit a držet pusu, tak oni nedrží a vlastně vypískávají ctihodné profesory, tak tohle prostě tady bychom fakt si neměli nechat líbit. No. Neměli bychom to nechat dopustit. Jako. Já s tím naprosto souhlasím. Ono se to neděje. V podstatě ono to má termín kulturní revoluce.
Ono se tohle to neděje jenom právě mimo toho genderu nebo LGBT, ale ono se to děje i v minulý rok, jak byly ničený sochy a pomníky a to. Takže to takový, jako já tohle to považuju za naprostý barbarství a to neřeším vůbec teďkon jako těch postav, ve kterých byly teda postaveny ty sochy a tak dále. Prostě já si jasně zastávám ten názor, že ta historie byla, měla a mělo by to být zachovaná nějaká jako úcta. A ne, že tady se... Mně to totiž přijde tak, já se omlouvám, že teď si vezmu trošku slovo já, ale mně to přijde opravdu tak, jako kdyby tady byla snaha o úplně všecko vymazat, jo? Tím, že se to teda zní společnost, kultura, úplně všechno, jo? Nějaký ty hodnoty a v podstatě tady provést něco jako v Číně, tu čínskou revoluci, kdy teda všecko zničíme, všecko zboříme a postavíme něco úplně novýho a dokonalý. Ale my víme, že oni většinou takovýhle plány potom končí jako dost tragicky, ještě nikde se nikomu nepovedlo v podstatě takovýmhle způsobem vybudovat něco jako ještě lepšího a ještě krásnějšího. Takže já bych před tímhletím osobně taky hodně varoval. No, máme poslední dvě minutky do přestávky, tak jestli já ještě můžu poprosit, pokud byste tam měla nějakou ještě zajímavost nebo novinu. Můžu o něco požádat třeba? Ano, určitě, určitě. Stále ještě vlastně, to jsem neřekla hned na začátku, stále ještě pořád děláme tu petici vlastně na podporu, nebo jako za ústavní definici manželství muže a ženy. Tak ona je na našem webu www.alipro.cz, tak já budu moc ráda, když vlastně vaši diváci třeba pokud ji ještě nepodepsali, tak ji ještě podepíšou, protože zkrátka si myslím, že je potřeba prostě ten tlak na poslance vyvíjet stále. A ještě vlastně naši oponenti vlastně taky dělají petici a mají v tom vlastně jako za sebou, oni mají třeba reklamu na České televizi, jo? To je takové vtipné, že jak byl ten covid, tak udělali takovou reportáž, jak se oni chudáčci nemůžou brát a ta reportáž vlastně končila tím, že redaktoři České televize tam řekli, že tu jejich petici za den, jenom za den podepsalo 5 000 lidí. A v závěru se ty redaktoři podepisovali do těch kolonek, jako té petice. Jo. Tam byla grafika Jsme fér a vlastně kolonky těch moderátorů. Takže oni mají vlastně zadarmo reklamu na České televizi. Tak to je takový vtip. Tak my ji nemáme, tak jestli to můžu říct aspoň tady. Určitě, určitě. Je zajímavý, jak se veřejnoprávní média občas staví do role aktivistů, jo, ale... No, já jsem hodně zvědavá, protože tohle jako, tohle fakt bylo, jako to mi přišlo, že je úplně za jakýmkoliv zákonem, jo, že to vlastně už jako není normální, takže my teď je v řešení vlastně naše stížnost na radu pro rozhlasové a televizní vysílání. Tam vlastně teď ta stížnost je, jo. My jsme ji jako sepsali velmi, velmi dobře. Dali jsme tam jako různé ještě jako jiné důkazy, kterých máme už za tu dobu, co vlastně tyhle dva zákony jsou na stole, poměrně jich máme víc. Těch důkazů, že vlastně Česká televize více teda protěžuje tu petici Jsme fér, tak uvidíme, jak nám dají nebo nedají za pravdu. No. Jasně. Dobře, Jani, máme hodin, takže my si teďkon uděláme krátkou 15-minutovou přestáv. Já jenom zopakuji telefonní číslo pro dotazy, je to 605 760 791. Takže vážení posluchači, pokud budete mít na paní Jochovou nějaký dotaz, volejte a nebo pište vaše SMSky na číslo 605 760 791. Tak a já teďkon teda zahájím, dobře řečeno, zahájím přestávku takovou, řekněme, genderově velice nevyváženou písničkou, kterou posílám pro všechny, doufám, že všechny pobaví a my se potom ve 8:45 opět setkáme a budeme se těšit na vaše dotazy. Takže za 15 minut
Naslyšeno. Tak vážení posluchači, přestávka nám skončila. Já vás znovu zdravím ze studia Berlín a také ještě jednou zdravím našeho milého hosta, paní Janu Jochovou. Jani, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak, slyšíme se perfektně, to je super. A já ještě jednou tedy zopakuji telefonní číslo do studia 605 760 791. Pokud máte na paní Jochovou nějaké dotazy, posílejte své SMSky nebo zavolat. Tak, já se teď podívám, jestli tady nám došli nějaký. Tak, máme tady první telefonní hovor. Dobrý večer. Slyšíme se? Dobrý večer, prosím vás, já vás zdravím, pane Chytra a paní Jana? Paní Jana, ano. Dobře, pozdravuji. Prosím vás, já bych se chtěla zeptat, paní Jana volá z České republiky? Ano. Protože já bych se jí chtěla zeptat na to, jak ke konci, já jsem sice nechtěla volat, ale ke konci mě to až dojalo. Kde tak ona paní viděla, že jsme měli tady hodně krve a že jsme měli tady strašně hodně moc pozavíraných lidí, protože já budu mít syna 50-letýho. My jsme byli na vysoké úrovni, jak v lékařství, tady se tak nezavíralo, školství jsme byli na prvním místě stupni, všecko zdarma, až po gumu, po inkoust, léky zdarma, lékaře výborné, všecko bylo v pořádku, na vysoké úrovni, aj v zemědělství, ve všem. A když to takhle řekla, tolik krve a tolik zavírání, tak když tahle nová generace bude toto slyšet, tak si bude socialismus představovat jako normálně koncentrák. Teď je vlastně koncentrák. Teď poteče krve. Teď jak tu bude islám přibývat. Ale my jsme se měli na vysoké úrovni. A když mám syna 50-letého teď v květnu, tak vím moc dobře, jaká byla doba. Jestli se někomu nechtělo dělat, tak potom neměl nic. A nebo si myslel, že bude v západě se mít dobře. Potom zešel s pláčem. Tak tohle mě nějak dojalo, ať mi na to odpoví, protože fakt jsme byli ve školství výborní, všecko zadarmo, chyběl se šit, přihlásil se, dostal ho, mám ho popsaný. Tušku, pero, gumu, všecko, knížky, všecko, jídlo levné, léky zdarma, lékaře výborné, akorát teď nám tady píkají genocidy. Ano. Ať mi na to odpoví. Paní Irenko, děkuji. Dobře, děkujeme za dotaz. Díky moc, já... Jestli dovolíte, tak nejdřív se k tomu vyjádřím já. My se tady samozřejmě nebavíme o dílčích věcech, tak jak to bylo dříve. My všichni víme, co bylo dříve. Ono je sice pravda, že zdánlivě všechno bylo takzvaně zadarmo, ale fakticky z pohledu ekonomů nebo z ekonomického hlediska to zadarmo rozhodně nebylo, protože já uvedu jenom jeden příklad. Byly třeba velice nízké nájmy, stavěly se panelové domy a tak dále, to bylo samozřejmě v pořádku, ale na druhou stranu to mělo ten efekt, že já když jako dítě si pamatuju, tak Praha, centrum dobře bylo možná tak nějak v dobrém stavu, ale Vršovice, kde jsem bydlel já, tak ty domy opadaný omítky, vypadalo to prostě ty domy šedivý, vypadalo to příšerně. Proč? No protože na to prostě nebyly peníze. Takže to jenom k tomuhle tomu. To, co se týče té krve a řekněme těch perzekucí, tak samozřejmě ten, kdo byl sticha v uvozovkách a proti tomu režimu se nějak nevymezoval, nestavěl aktivně, tak samozřejmě ten se mohl mít, řekněme, velice dobře. Jo? Ale spíš z toho hlediska těch lidí, kteří prostě se ozvali, tak tam už to byla jiná otázka. Ona samozřejmě každá doba má něco do sebe, ale pokud my se tady bavíme o socialismu, tak to je právě to, na co reaguje spousta lidí, kteří zažili ten socialismus u nás
řekněme v Československu tehdejším. Paní Irena má určitě pravdu, že školství, Karlova univerzita a tak dále, konec konců studovali tam i západní studenti nebo studenti ze západu, tak to školství bylo na jiný úrovni, než je teď, to rozhodně. Ale přeci jenom ten socialismus není, jak bych to řekl, ono se tomu říkalo socialismus, ale on to zase až tak úplný socialismus prostě taky nebyl. Jo? Takže my, pokud se bavíme o socialismu, jestli vám do toho můžu vstoupit, ano. Ta paní přece jenom to směřovala trošku na mě. Tak ono asi taky musíme rozlišovat ty různé etapy, které v tom byly. Jo? A po té druhé světové válce v těch 50. letech, tak já jsem dítě starých rodičů, takže můj tatínek byl ročník 22. A on teda jako opravdu vlastně nebyl teda zavřený naštěstí, protože pak teda mlčel a smířil se s dělnickou profesí, byť byl vystudovaný právník a všechno. A nešel teda do kriminálu, ale zkrátka dobře, jako těch lidí, kteří takhle jako skončili a byli i mučeni, tak jako moji rodiče pár znali, jo. Takže já vlastně tohleto vím. Z toho doslechu patřila jsem asi k těm lidem, kteří se úplně, nebo moji rodiče, moje rodina, k těm, kteří se tomu jakoby nepodvolovali, takže oni si to zažili a já to jako dítě mám v těch vzpomínkách prostě zakořeněné, že to tak bylo. Takže opravdu záleží, jak kdo si asi žil a kdo byl lojální a kdo nebyl. A hlavně se to teda týkalo těch 50. let. V čem bych s tou paní souhlasila a to jako jí musím dát za pravdu, třeba rodinná politika za Husáka, ta byla jako ekonomicky opravdu, opravdu dobrá. Tehdy vlastně podpora rodin, ale to bylo až v té druhé éře jakoby toho našeho budování socialismu. Jo. Ty 50. leta byly opravdu tvrdé a opravdu krvavé. Tam jako na tom trvám. Ale za toho Husáka už se žilo prostě těm rodinám lépe. Ty výdaje státu do rodin vlastně byly tehdy větší a podpora rodin byla větší, než je dneska. To se musí nechat. Mm-hmm. Dobře, tak protože já mám na to úplně stejný názor, jako máte vy, a takhle pěkně, tak jak jsem to myslel i já, takže prima. Máme tady zdravím Zdenku, stále věřím, že nebude bydet prezident. Jaký na to máte názor? Radek Zimčík z Valme. Tak, pane Radku, já v podstatě už vím, že Biden prezidentem bude, protože mám samozřejmě určité zdroje, určité příjmy, které mi toto potvrdili. Nicméně, co se týče prezidenta Trumpa, tak i on sám v tom posledním projevu řekl, že všecko proběhne už podle vlastně standardů, tak jak předávání a tak dále, jak to probíhá, takže bohužel Biden bude dalším prezidentem Spojených států a vím, že se objevují stále nové zprávy, které tvrdí, že bude vyhlášeno nakonec nějaký to staný právo, jmenuje anglicky a tak dále, ale prosím vás, to jsou jenom takový, řekl bych, výkřik, tam skutečně bohužel se v podstatě na tom nezmění. No, jinak k tomu ještě to bude i pro paní Janu asi zajímavý. Já jsem přesvědčený o tom, že strašně právě politický neziskový sektor, protože my víme, že politické neziskovky, například i to Jsme fair, je financován Open Society Fund. A není to tak dávno, co jsem hovořil v rádiu právě o tom, jak politické neziskovky ve Spojených státech amerických ty Soros ovlivňovaly nejen obrovskými ale i personálně volby ve Spojených státech amerických. Tady já naprosto počítám s tím, že ten tlak a ty pozice vlastně tě velice a výrazně zesílí.
Já asi máte pravdu, já tady v tomhle tak daleko nevidím ještě, nebo nechci ani vidět, abych se přiznala. Jako tady prostě, jako ty peníze ze zahraničí skutečně i do Jsme fér a tak dále, to samozřejmě proudí, je to všechno propojené prostě na té globální úrovni, ty mezinárodní firmy a i vlastně ambasády některé se do toho vměšují, takže to není nic nového, to víme a jak to bude v budoucnu, to asi lepší to určitě nebude. Tak já ještě jednou zopakuju telefonní číslo pro 91. Můžete psát, můžete volat a že můžete podepisovat i petit Aliance pro rodinu na a ženy do ústavy. Jani, já se zeptám, který země nebo který státy z Evropské unie tuto definují? No, tak určitě jsme jediná země z té V4, která to nemáme, takže z toho plyne, že to mají Poláci, Maďaři a Slováci. A pak to ještě má pár teď jste mě trošku nachytali, já se vždycky musím podívat, které to ještě další jsou. Je to ještě pár těch východoevropských zemí, které to taky mají ukotvené. Je to, nevím, je to třeba 10 zemí nebo nějak tak, jako zhruba. Dobře, takže není pravda, že by tedy to manželství bylo v podstatě 100% podporováno všude. Není ona i v těch zemích, kde vlastně to bylo vlastně prošlo to tím zákonodárstvím, taky tam jsou jako obrovská opozice. Jo. Tam třeba konkrétně my sledujeme hodně Francii, co se děje ve Francii. Tak ve Francii, když schvalovali, tam to bylo v roce 2013, když schvalovali manželství pro všechny, tak tam to vlastně protlačil prezident Hollande. Tak když to tam takhle bylo, tak do ulic vyšlo 1 000 000 lidí, jo, jako opravdu prostě byly obrovitánské demonstrace, které se jmenovaly jako pro všechny, že jsou taky vlastně hnutí pro všechny. A vlastně jako odmítali to manželství. My jsme, jako dostávalo se jim, jako oni zažívali fakt hrozné věci, jo. Tam je vlastně mediálně úplně odstřihli. Do České republiky to, že tam ve Francii chodí 1 000 000 lidí do ulic, to jste se nikde nedočetli. Jo. Oni byli opravdu sice mohutní, ale vlastně ten mainstream je úplně vypnul. Jako, takže vlastně to se sem opravdu skoro nedostalo. No a to, co se sem zase nedostává, je, že v té Francii se zase něco děje. Oni tam vlastně předvídali, jako, jaké důsledky to manželství pro všechny bude mít. A jedním z toho, co předvídali a co se teď děje, protože ve Francii hrozí, že se to ještě jako vlastně změní, jo, že oni tam přijali manželství, ale pořád tam je velmi, jako mají taky přísně upravené to náhradní mateřství. A vlastně dostat se k dětem pro tyhle páry jako není úplně jednoduché. Takže to, co tam se teď má dostat do zákona, je, že by do rodného listu vlastně dítěte mohly být zapsány dvě matky. A vlastně vymazán otec, takže tam vlastně znovu dělají demonstrace, znovu tam chodí 100 000 lidí do ulic i během té korony, jo. Třeba to se opravdu do našich médií se to téměř nedostane. Takže se tam zase dělají ty masivní demonstrace a Francouzi tentokrát nedemonstrují jako rovnost, volnost, bratrství, ale rovnost, volnost, otcovství, jo. Protože vlastně tady ten rodný list, to je vlastně dokument o původu dítěte, že jo? A když tam budou dvě matky a žádný otec, no tak co to je? To už je úplné popření toho principu vůbec biologického otcovství. Jo? To, tak Jani, to vlastně se bude lhát s tím dětem úplně od malička. Jo? Já se omlouvám, ale máme tady další telefon. Ano, já tak halo, slyšíme se? Dobrý den, tady je Jana, já mám na vás prosbu, já jsem vám posílala SMS-ku, ale nevím, jestli vám došla. Aha. Chtěla bych vědět, jestli by paní host váš mohla několikrát za průběhu vašeho vysílání zopakovat kontakt na její petici, aby se dala podepsat. A jenom závěrem chci říct, protože jsem ročník válečný, tak bych si nechtěla bych polemizovat na to, co hovořila, ale přiklánila bych se k tomu, že 50. léta byla, jakoby řekla, drsná, ale 60. léta a další byl opravdu rozkvět společnosti, ať se tomu říká socialismus, já si myslím, že to bylo opravdu na úrovni po všech stránkách. Dalo se zde žít a bylo to radostnější než nyní. Pěkný večer, děkuji. Tak
My také moc děkujeme za milý telefonát. Jani, já tě poprosím o reakci. Petice. Petice. Tak my máme na našich webových stránkách a ty webové stránky vlastně jsou tvořený ze zkratky, jak jsme Aliance pro rodinu, tak ta vlastně naše zkratka je AliPro. AliPro. Takže www.alipro.cz. Mm-hmm. Dobře. A chcete, Jani, reagovat ještě na ty 60. leta, v paní říkala? Tak určitě tady jako rozvolnění v 60. letech bylo o tom žádná. Hmm. Jako pak zase přišla takzvaná normalizace. No. To jako zase jako někomu se žilo dobře, ale jako nebyla tady ta svoboda. Jo. A ono to balancování mezi svobodou a žitím si dobře, no, já se radši přikláním k té svobodě. No. Takže já opravdu, a taky jsem ten ročník, jsem to Husákovo dítě, takže já jsem to zažila, kdy jsem vlastně paním učitelka musela říkat soudružky a doma mi vlastně vtloukali, že to nejsou žádný soudružky, jsou to paní učitelky a prostě bylo to takové, že doma jsem slyšela něco jiného než ve škole a vlastně ve škole jsem to nesměla říkat, protože moji rodiče se i v té normalizaci, i v těch prostě letech báli, aby se něco nestalo. Můj bratranec se prostě, protože chtěl studovat a prostě být někde zaměstnán, tak vím, že se drtil z marxismu, leninismu, prostě jako by udělal zkoušku. Pamatuju si tyhle věci a jako nechtěla bych je znova zažít, jako, ale na druhou stranu je fakt, že v tom genderu je vlastně jako, tak jako pomalu vlastně nám nastupují. No. Tak my tady máme další telefonní hovor. Haló, slyšíme se. Slyšíme se, ahoj Zendo, Pepa ahoj. Ze severu. Ahoj Pepo. Zdravím hosta. A já bych se chtěl právě vrátit i, jak tam napadají sluníčkáři paní Janu, za to, že vlastně má takový názor na tu menšinu. My se známe s Dendo, že jo, několik let. Vyrůstal jsem s holkou, která má taky jinou orientaci, jako už jako menší kluk, protože jsem Husákovo dítě, teď se o tom bavili, že jo, o Husákovi. Já taky. Zdravím další Husákovo dítě. Mám i děti teda a dneska to je šílený v té škole. Jo. Musím říct, že opravdu jedno dítě je tak akorát a pokud má člověk 2, 3, 4, tak já s těma 4 opravdu, to je extrém. To je dneska extrém a to školství opravdu je nedá se to srovnat, když jsme chodili s Denku my do školy, že jo. A před náma měli ještě větší jakoby učitelé žádosti na výchovu žáků. Takže ty menšiny je prostě nesmysl, aby ty menšiny prosazovaly svoje pocity do společnosti většiny. Jo? Tam to bylo taky řečeno, tohle to jsou témata ne politického rázu, ale to jsou témata, které mají být doma za zavřenými dveřmi. Že jo? A ne to pouštět takhle ještě mezi děti. Dneska vycházejí ty knížky, tu Alianci pro rodinu také sleduji. A chci poděkovat za skvělý pořad, skvělý téma a je to důležitý, aby ty lidi se postavili za tu rodinu. Za tu normální, zdravou rodinu. Mm-hmm. Pepiko, jo, děkuju moc. Já se tě na oplátku, asi to pro tebe bude překvapením, a já se tě na oplátku taky na něco zeptám. Ty jsi říkal, že máš 4 dítka, což ti teda gratuluju. To je opravdu požehnaný počet. Jak jsi hovořil o tom školství teďkon, že tam je, že to je v podstatě na mnohem horší úrovni. Mohl by si pro posluchače i říct třeba nějaký jako konkrétní věci, co tam je prostě dneska jinak, protože spousta lidí, co já se s tím tak setkávám, tak oni se tomu jako brání, jo? Oni tu progresi v podstatě někteří i vítají, tak jenom takový, jestli si... Tak jenom tak na začátek i pro ty právě třeba prvňáčky řeknu, co budou nastupovat, jo? Přestalo se vyučovat psací písmo. Prosím? Jo. Psací. To jako doopravdy? Psací písmo. No opravdu, píše se dneska, to je, já nevím, jak ono se to nazývá, je to něco mezi tiskacím a psacím.
Ježiši. No a nevyžadujou to. My jsme měli přece každý ty vzorový sešity, ano, kde bylo každé písmenko rozepsáno a učili jsme se psacím písmem psát. Ano. Dneska už se ani to psací nepíše, no, jo? Tady nebo neprosazuje. No. Jo, záleží teda určitě i na nějakých školách, třeba na těch menších školách, někde na vesnicích, nebo v menších městečkách, tam to třeba ještě učitelé, pokud tam jsou starší generace, tak to třeba ještě jsou naučený, tak to tak učí. Ale většina učitelů, kteří už přišli po tom roce, dejme tomu 90, jo, tak tam už prostě jsou na ně určitý nátlaky a oni tomu podstupujou a říkám, tady ještě ty starší učitelé to třeba v hodinách dodržujou. Jo, nějaký tyhle, ty, co byly zkušený, no. Ale je to hlavně v knížkách. Člověk, když se začte, kolikrát, co jim dávají ta čeština nebo literatura, to je katastrofa. Opravdu, stačí se jenom začíst, no, jenže většina rodičů právě na to nemá čas, protože práce, hypotéky, že jo, furt všichni utíkají, honí peníze, aby vlastně tu rodinu ji uživili. A nemají čas potom. Teď je to distanční vyučování, to je úplně v pytli. To ty děti, to je jak kdyby se neučili. Jasný. Takže asi takhle z mý zkušenosti. No. Dobře, no. Jestli to stačí. Jo, určitě, no. Já děkuju. Já můžu říct, že já jsem opravdu překvapený, že se přestalo vyučovat, nebo přestává vyučovat, vůbec o tom třeba nevěděl, no. Takže to... No, vidíš. Dobrý, Pepiku, no. Tak jo. Tak děkuju mockrát za zavolání a... Aha. Taky já ještě jednou zdravím do Berlína, skvělý pořad. Jo, díky, tak mějte jo. Mějte se moc hezky, slyšíme se zvenku, slyšíme se vlastně v novém roce poprvé, tak přeju hlavně to zdravíčko a pevný nervy. Děkuju, taky všecko nejlepší. Do roku 21. Určitě. No, jo, mějte se nervy a zdravím posluchače Svobodného rádia. Dobrou. Taky, dobrou. Tak, Jani, téma školství, to je taky vaše téma. A... Já vlastně na to, co pán říkal, tak je úžasný, že má 4 děti. Já to považuji za úžasný, jo, že vlastně tohle by měla být ta politika státu, podporovat ty velké rodiny, tam, kde prostě ty rodiče samozřejmě se snaží je nějak uživit a to by mělo být tím jádrem jako vlastně rodinné politiky. Jo, a to dneska vůbec není. To je prostě opravdu špatně. A co se týká školství, ono to souvisí... Jak to vlastně za toho bývalého režimu bylo takové všechno svázané, tak vlastně ta touha těch lidí po svobodě začala být bezbřehá. Jo? A vlastně reforma školství, která proběhla, tak ta zrušila ty osnovy, to znamená, že to učivo bylo vlastně jednotné ve všech školách České republiky, se učilo ve stejnou dobu stejné učivo. A tak ty školy se vlastně nemohly nějak jakoby specializovat. No, takže se udělala ta reforma školství a dala se jim volnost. No, jenomže ta volnost se jim dala až jako příliš veliká. A samozřejmě jako z těch pevných, exaktních vlastně poznatků to školství přešlo do těch výchov. Vlastně jakoby školství se vlastně začalo říkat, že ty děti musí vychovávat. Čímž jakoby sebralo rodičům tu jejich výchovnou roli, jo? Protože podle mě rodiče mají být ti, kdo do toho školství mají právo právě zasahovat, protože jsou hlavními vychovateli svých dětí. Ta škola by měla tu výchovu jenom doplňovat, ale neměla by jako být tou hlavní vychovatelkou. Jo? Tu výchovnou roli prostě ty rodiče, tu jsme si teda, teď to říkám i na sebe, vlastně jako všichni my, ti Husákovi děti, kteří teď máme ty děti a vychováváme je, tak jsme si tou školou vlastně nechali tu výchovnou roli trošku vzít. Já jsem jednou počítala, kolik výchovných předmětů mají moje děti, jo, na škole. A napočítala jsem, že těch výchov je víc jak polovina, jo, nebo prostě je to polovina. Místo aby se učili číst, psát, počítat, tak oni se prostě učí všech možné výchovy a jsou z toho známkováni na vysvědčení. Jo. To je vlastně absurdní. A co se týká toho písma, tak mě se teda shodou okolností to psací písmo docela líbí. Ono někdy jako může mít jako něco do sebe, ale,
ale zase jako mělo by to být po dohodě s těmi rodiči. Jo. Ty rodiči by si měli říct, jestli jako chtějí, aby se jejich děti učily tiskací nebo psací písmo. Jo. Tohle by ty školy jako by vlastně neměly zavádět bez toho, že udělají nějakou anketu mezi rodiči, jo. Že ty rodiče se k tomu budou moci nějak vyjádřit, jo. Jako jaký typ písma si ty děti budou učit. No. Takže tak. Já si jinak pamatuju, protože já jsem nastupoval na základní školu v roce 88 a jo, tak máme tady další telefonní hovor, tak já to potom, když tak řeknu, když bude čas. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, je zdravím Zdeňka Chytru. Dobrý večer. Chtěl posluchat Pavla Valenta České Budějovice. Omlouvám se, možná, že budu mluvit trošku od jiného konce, ale já jsem narazil předevčírem na YouTube kanál Epoch Time ČR a tam poskytli teď, je to asi 2-3 dny, 14. 1. Zajímavý rozhovor s doktorem Paulem Kengorem. A on se zabývá vlastně tím komunistickým hnutím, vztahem, jaký to má na socialismus a tak dále, což je velice aktuální. A mě to vlastně zapadlo do kontextu toho, co jste říkali v předešlé hodině, že vlastně se snaží dneska ta Evropská unie o rozvrat té tradiční vazby rodiny, matka, otec a tak dále. A on tam dokládá, ten pan doktor Kengor, že marxistická ideologie byla od počátku destruktivní. Jo? Vlastně on dokládá i na základě toho jejich komunistického manifestu a tak dále. A on toho Marxe má prostudovanýho úplně do detailu, takže tam šel i do zápisku, který nebyly dodnes zveřejněný. A byly to jeho osobní vazby a on se tam dokonce v některých částech zdává obdiv k Satanovi a tak dále, což je samozřejmě nám trošku některým lidem vzdálený, ale ono to souvisí, protože on pocházel z židovské rodiny a odklonil se od Boha. Jo? Takže to je jenom taková malinká souvislost, ale tam jakože tam přímo v tom, že třeba dneska ty mladí lidé, když se jim řekne, jaký komunismus a tak dále, co pro ně představuje komunismus, tak většinou řeknou, no je to sdílení hodnot a tak dále a tak dále, ale vůbec nejdou do těch dokumentů a do toho, že vlastně ta komunistická ideologie je destruktivní, je to rozklad hodnot toho stávajícího řádu. Jo? Ano. Tak jenom tak trošku taková souvislost s tím, co jste říkal z předešlou hodiny, protože ten rozklad hodnot, to, co jste třeba říkali ve Francii, co tam probíhalo a tak dále, a navážení té genderové výchovy na dnešní školáky u nás, na základních školách, tak je to jakoby, já nevím, mně to přijde úplně jako logicky, když někdo chce ten komunismus anebo tu ideologii a snaží se ji kopírovat, tak není jiná cesta, než rozkládat. Ano. Jo? To mi tak přijde. Tak jo. Jo. Perfektně. Děkuju moc krát, tak, mějte se, nashledanou. Taky děkujeme, nashledanou. Tak v podstatě to koresponduje s tím, co jsem říkal, no, to je o tom boření té společnosti a čínská komunistická revoluce a všecko zbořit a všecko postavit, vybudovat znova ku obrazu svému, no. To. Přesně tak, on tam pan zmiňoval vlastně ten YouTubeový kanál Epoch Times. Epoch Times je vůbec jako zajímavý projekt a moc doporučuju všem, aby se podívali, co oni publikují. Jo. Oni opravdu rozkrývají ty kořeny těch věcí a zrovna toho Marxe jsem tam taky jako takhle vlastně u nich četla a je to fakt zajímavé, no, tady to, jaké to má až kořeny a souvislosti, to fakt doporučuju. Ono totiž to, já už jsem to taky právě říkal v některých předchozích pořadech a já to budu říkat ještě velice často, protože spousta lidí si to vůbec neuvědomuje, to, co se dneska děje, ale tady já jsem o tom bytostně přesvědčený, že
tady se v podstatě snaží jako rozhodně kolektivizace, protože to jako o tom, po ekonomické stránce o tom žád. Ale oni se tady snaží nastolit ten, buď to velice podobný, nebo až úplně ten samý systém politický a ekonomický a vůbec, jako je v Číně. Jo. To je prostě, protože takových podobností, které už my tady máme. Já třeba uvedu jeden, já jsem minulý rok, tuším to bylo, cestoval s jedním mladým studentem v autě a on tam vyprávěl o tom, že byl, tuším, půl roku v Číně, jo, že tam žil. A on sám říkal, třeba hotovost, tam, když někdo chce zaplatit hotovostí penězma, tak ty lidi se mu vysmějou, on se tam stává terčem posměšků a výsměchů, protože tam už všichni šli v uvozovkách s dobou a platí pouze mobilníma telefonama. Jo, přes mobilní telefon. Takže tady ty snahy například v tomhletom směru o zrušení té hotovosti, tak ty jsou tady taky dlouhodobý. Já vím, že to není teďkon téma úplně naše, ale ono všecko se všem souvisí a prostě já se opravdu velice obávám toho, že my se tady dostaneme do ideologického režimu, který prostě bude velice nesvobodný. No, to já vlastně taky. No, protože i ty ideologie, a ono to není jenom gender, nebo řekněme multikultura, prostě těch ideologií... Ono jich je víc, jo. Já na to mám jedno souhrnné slovo, to jsem samozřejmě vyčetla někde. Mm-hmm. A ono to vlastně je to společná idea těch lidí, že věří v ty lepší zítřky. Jo. Takže se jim říká progresivisté, jako že teda jdou dopředu. Že je to ta progrese. Takže jako všechno tohle z toho, o čem se bavíme, a co samozřejmě třeba ještě ta ekologie a tohle, že to je taky vlastně něco, na co jsme třeba ještě nenarazili, ale taky to s tím souvisí. Takže tohle všechno jako na to mám souhrnný výraz progresivismus. Hmm. Tak třeba ten Green Deal, že jo, nebo ta ekologie, když teďkon jsme to viděli. Minulej pátek málem se Evropa dostala do blackout, kolísal proud a tak dále. Rakušani ty museli elektřinu vyvážit dodávkou elektrického proudu z jaderných a uhelných elektráren, což mě teda pobavilo, protože Rakušani ty jsou číslo jedna v boji proti atomové energii a vůbec za tyhle ty zelený nesmysly. Takže já si myslím, že my se pomalu, ale jistě dostaneme prostě někam, kde jsme ani ještě nebyli, no. Takže tak. No a samozřejmě s tím souvisí i tyhle ty různý ideologie a tak dále. Já jsem ještě chtěl se zeptat ani na jednu věc, a to... jeden čas se objevila taková zpráva, ale to byla spíš lavina zpráv o tom, jak firmy by měly teda zavést ty genderové kvóty, protože jako je to ekonomicky pozdvihne a jak je to výhodné, jak na tom budou vydělávat a že by měli teda jako i to LGBT protěžovat, nebo ne protěžovat, ale prostě správně řekl, ale jako zapojit a do vedoucích pozic a tak dále, protože pro ten business je to... Měli by to být přátelské firmy, přátelské diverzitě a tak, no. Tak, proto... To je téma určitě. Já jsem ani jenom nepochopil. Já nevím, jestli vy jste to pochopila, jo, ale to je jenom takový krátkej dotaz. Já jsem nepochopil z těch jejich článků ani z jednoho, a to, že jsem toho pročetl teda hodně, jakým způsobem, anebo na jakém základě by to mělo být ekonomicky výhodný. Já jsem to prostě nikde nevyčetl, nenašel a... Já jsem, asi jsem to nepochopil. Asi jsem duhově hloupý, když to tak řeknu. No, to je asi možné, ale to já asi taky, no. Ne, tohle prostě nemá, tak my pořád narážíme na to, že s některýma lidma už ta diskuze
vlastně nemá to ten racionální základ. Jo? A tyhle kvóty vlastně je přesně to, kde se s nima nedomluvíte, protože oni to tak chtějí, protože jsou přesvědčeni, že je to tak správně. Mm-hmm. Ale jako ten racionální důvod v tom fakt není. Jako to, že prostě muži a ženy jsou jiní a že prostě ženy tíhnou třeba k jiným povoláním, muži samozřejmě taky k jiným, to je prostě věc, kterou jako musíte odvozovat od té biologie, musíte ji odvozovat od těch exaktních věd, ale když oni tohle nedělají, no tak potom můžou prosazovat jako cokoliv. Jo. To už se fakt dostáváme někam. Se podívejte na ty nadnárodní korporace, jo, které vlastně tady v České republice působí. Ono existuje nějaké Pride Business Forum, což vlastně oni už tam mají ty oddělení pro diverzitu, takže takové ty nadnárodní firmy, jako je třeba IKEA, nebo nějaké ty banky, teď přesně nevím, které, jo, ale je v tom opravdu hodně těch firem, bohužel třeba i český Staropramen nebo ještě z těch českých firem, tam je ty vlaky žluté, jak se to jmenuje, RegioJet, ne, to je to žluté vlaky, no, mm-hmm. To asi víte. Tak vlastně i takovéhle firmy vlastně prosazují tady tu diverzitu vlastně na těch pracovištích. Jo. Mm-hmm. To znamená, že v Americe to znamená, že když je nějaký ten mezinárodní den něčeho, tak ty lidi si musí připnout ty placky a prostě tvářit se, že jsou dostatečně diverzní. Když to někdo odmítne udělat, no tak jako pak na něj koukají skrz prsty a vlastně ho třeba můžou taky vyhodit. Jo. Ono už takový, už i u nás jsme, vlastně jako bychom rádi našli někoho takového, koho už vyhodili z té firmy třeba za to, že nechtěl jako dodržovat tu diverzitu. Jo. Protože tady u nás by to ještě byla kauza, ale opačná. No. Jasně. Si myslím, že u nás to ještě teda takhle nedošlo daleko. A pevně pořád jako věřím a myslím, že to bych asi chtěla i těm posluchačům vlastně vám všem říct, že si myslím, že my to nemusíme nechat dojít tak daleko. Jo. Že u nás to nemusí takhle dopadnout. Že to samozřejmě záleží na tom, koho budeme volit, že si budeme všímat těchto věcí, že si to nenecháme líbit, že když to bude ve škole, takže prostě třeba napíšeme tomu řediteli a nebudeme to chtít, protože my jsme ty rodiče, my máme nějaké práva jako vychovávat děti podle toho, jako v čem my jsme zakotveni. Jo? Jako pokud to není v rozporu s nějakými zákony a jakože zatím není, tak jako našim dětem nemusí nikdo vykládat o genderové rovnosti. Jako nemusí. Tak máme tady dotaz. Ne, máme tady telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Ahoj, Zdenku. A, Lubo. Leoš. A čau, Zdenku, u telefonu Leoš Bučky. Já vás zdravím ve studiu. Zdravím paní Janičku. Zdravím. A tu pořád jako hezký víkend. A moc pěkný pořád, Zdenku, za celý moc krát děkuju. Jo, děkuju. A hlavně pozdravuju Pepi ze severu. A jeho 4 děti, který má teď. Takže chci jenom pozdravit posluchače Svobodného rádia a vás, pochopitelně oba dva, Zdenku, i tebe, Zdenku, do Berlína. Děkuji, Leoši. Protože opravdu ten pořad dneska je velice zajímavý téma, který jste dneska rozebírali. Já dotaz nemám, protože vše podstatné jste řekli už sami. Takže, dobře, díky. Takže vám hezký zbytek večera, pěkný víkend a všem posluchačům Svobodného rádia taky zdravím a mějte se, papa. Díky, ahoj, taky pěkný víkend. Ahoj, ahoj. Tak to. A my tady máme od paní Ivy z Moravy dotaz. Dobrý večer, moc vás oba zdravím, chci se zeptat, je v Číně prosazováno LGBT? Díky za pořad, Iva z Morav. Tak já přesně teďko nevím, jestli v té Číně. No, já myslím, že je to prosazovaný úplně všude, jo. A že jsme měli takovou kuriozní debatu, myslím, že to bylo ve sněmovně, mm-hmm. že mám pocit, že to byla zrovna Adéla Horáková,
kdo tam jako říkal, že aby nás ta Čína jako nepředběhla jako v té ochraně těch LGBT práv. A ano. Na to moc krásně reagoval ano. můj kolega, který řekl, že jako tuhle lidskoprávní velmoc, jako je Čína, opravdu jako předbíhat nemusíme. Takže asi tam taky určitě, oni se snaží všude. Oni prostě, jim je to úplně jedno, s jakým režimem půjdou. Jo? Jim Jasně. je to fakt jedno, oni půjdou s každým. No. Jasně. Tak protože oni v tom mají, je to daný i tímhle s tím zejména, si myslím já. Dobře, my máme teďkon ještě 2 minutky do konce, takže já jenom zopakuji, že podepisovat petici můžete podepisovat teda na webových stránkách Ali pro rodinu, alipro.cz a ještě něco máme důležitýho. Já myslím, že Jani, my určitě se víme ještě v někým dalším pořadě, byl bych tomu moc rád. Jo, určitě budu taky moc ráda. Pro mě je to moc příjemný pořad, protože já nejsem zvyklá si povídat s někým takhle přátelsky. Většinou zvyklá v těch jako médiích, když už teda mě někam pozvou, že na mě moc hodní nejsou. Takže že to je taková příjemná změna toto. No. Děkuju. Dobře. Takže Jani, já děkuju moc, že jste přijala pozvání do našeho pořadu. My se určitě k tomuhle tomu tématu dříve nebo později vrátíme. Proto... Jsme nestihli, pardon, já se omlouvám, jo, ale my jsme třeba se vůbec nedotkli otázky transgendru. Jo. To je ještě vlastně taky něco, co my v té alianci vlastně taky děláme. Letos jsme vydali knihu Odvrácená tvář transgendru, protože to je ještě další jako nadstavba toho té genderové ideologie, která taky vlastně se dostává i do našich základních škol. Takže to třeba někdy, jestli mě teda pozvete, tak třeba ještě někdy můžeme probrat. Určitě na tohleto téma si budeme povídat v jednom z pořadů. Tak, čas se nám přiblížil ke konci. Já se rozloučím s vámi, Jani, děkuju moc. Rozloučím se i s našimi posluchači a jenom tě tedy upozorním na středeční vysílání od 18 hodin s dalšími aktuálními zprávami z domova ze zahraničí. Jani, díky moc, přeju krásnou dobrou noc, pěkný víkend. Taky děkuji, tak. hezký víkend, děkuji všem. Vážení posluchači, mějte se pěkně a ve středu se s vámi opět naslyšenou.